kapitán Dukly Hlava Tomáš Čachocký bude hodnotit čtvrté semifinále tady na ledě kladenských Rytířů. Tomáš vyhrá 4-3 v prodloužení, krásný výsledek, krásná atmosféra, zhodnoť prosím zápas v globále. No tak, já myslím, že diváci viděli, prostě my jsme 3-1 prohrávali, nezabalili jsme to, ukázali jsme týmovýho ducha, ukázali jsme tu vnitřní sílu a zvládli jsme to tady otočit, což je pro nás strašně důležitý. Vezeme si další bod, další zápas domů, vedeme 3-1 a doufám, že to ukončíme vyhlaveno. Když se dostaneme k tomu zápasu, tak jak probíhal, Kladno se dostalo do vedení v 7. minutě, kdy využili takovou nepříjemnou situaci skrumáž před rankou k dorážce a Kladno rázem vedlo 1-0. Dukla Jihlava dokázala v 10. minutě srovnat a to byl gól z tvé hole a také to bylo vlastně, byla to dorážka, srovnaný stav 1-1, tam si myslím, že to byla ta první třetina hodně, hodně vyrovnaná. No, já si myslím taky, že první třetina byla vyrovnaná prostě. My jsme rádi, že jsme dokázali zareagovat na ten jejich gól, že jo, aby nebyli ve vedení. A říkám, škoda té druhé třetiny, kdy jsme byli strašně moc vylučovaní. Hráli jsme spoustu oslabení a soupeř to dokázal využít. Ty přesilovky hrajou dobře, musíme si na to pozor, prostě musíme být méně vylučovaní. A přišla ta parádní třetí třetina, kde bylo řečeno před startem třetí periody, dáme kontaktní gól, zkusíme dát kontaktní gól a pak srovnat. A to srovnání přišlo v cukuletu. No, zvládli jsme to, prostě já nevím, co k tomu teďka říct, jako no, za stavu 3-1. My jsme si furt věřili, prostě šli jsme do toho, že když dáme ten kontaktní gól, že se pak může stát všechno, že tomu můžeme dát ten srovnávací klidně i minutu před koncem a povedlo se nám to a pak jsme využili konečně taky přesilovku my v prodloužení, takže super výsledek úplně pro nás, parádní. Vítězný. Chceme strašně moc poděkovat našim fanouškům, kteří byli strašně moc slyšet, byl to náš 6. hráč na ledě a já doufám, že se uvidíme v co největším počtu doma. To je taky jedna z věcí, aby se pozvali fanoušky na pondělní 5. zápas semifinálové série, ale pro tebe to dnes byl 7. zápas, mistrovský zápas v dresu Dukly Jihlava, takže obrovská gratulace za těch 700 zápasů a těch ještě spoustu přidáš a třeba právě i nějaké takové pěkné góly, klidně i zrážek. Jo, moc děkuju, já doufám, že to přijdeš. No. Díky moc.